Děkuji, pastore Rossi. Dobrý večer všem. Dobrý večer. Jsme moc rádi, že jste tu s námi v rámci pořadu Vrchol proroctví. Chceme poděkovat těm lidem, kteří k nám každý večer věrně přicházejí a chceme poděkovat těm, kteří s námi studují z celého světa. A je to prostě radost. Ještě jednou zdravíme ty, kteří poslouchají online, někteří v rádiu, na Facebooku, YouTube, 3ABN, Good News, Hope Channel, AFTV. Slyšeli jsme, že na internetu bylo asi 2 miliony zhlédnutí a jen pán ví, kolik lidí se dívá v přímém přenosu na satelitu nebo v televizi po celém světě. Chtěl bych našim přátelům připomenout, že jsme nyní také po celé Africe na satelitu. Od začátku těchto shromáždění nás sledovalo několik přátel v Africe. Jen dejte svým přátelům vědět, aby šli znovu naskenovat své satelitní přístroje a ty zachytí náš nový signál a kanál AFTV. Dobře, pojďme se podívat, kdo se s námi dívá z celého světa. Máme tu Kingston na Jamajce a Valentine v Nebrasce. To byly pěkné šaty. Kenya, Afrika, Švédsko, Vasuga, Washington, St. Paul, Kanada, Boston, Massachusetts, tam je pozdě, jsou v pyžamech, Norimberg, Německo, Dubaj, Jakarta, Indonésie. Amen. To je možná vše. Někteří z těchto lidí totiž, myslím, sledují spožděný archiv. My ten pořad archivujeme, aby ho lidé mohli vidět, až se jim to bude hodit. Některé stanice vlastně vysílají reprízu, některé naše stanice uprostřed noci, aby se přizpůsobili zámořskému publiku. Zdravím všechny, jsme moc rádi, že jste s námi. Přesně tak, jsme moc rádi, že jste s námi. Dobře, naše první otázka. Co má Ježíš na mysli, když říká nechte mrtvé pohřbívat mrtvé? Ano, vzpomínám si, když jsem to četl poprvé, myslím, že je to v Lukášovi kapitola 6. 9, verš 16. 9, verš 16, ano. Někdo řekl, pane, chci ti následovat, ale nejdřív musím pohřbít svého otce. A Ježíš řekl, nech mrtvé pohřbít mrtvé, ale ty následuj mě. Když jsem to četl poprvé, myslel jsem si, že se snažím představit si zombie, které vedou pohřeb. Co tím myslel, že nechá mrtvé pohřbít mrtvé? Ale pak si přečtete další část Bible, kde apoštol Pavel mluví o lidech, kteří nejsou spaseni, že jsou mrtví ve vinách a hříších. A Ježíš říkal, podívejte, vyzývám vás, abyste mě následovali, udělejte si z toho prioritu. A když řekl, nejdřív musím pohřbít svého otce, znamenalo to, že otec je nemocný a stárne a oni jen čekají. Ježíš řekl, následuj mě. A říká také, že někdy jsou v rodině jiní lidé, kteří se mohou o něco postarat, ale když dostanete Boží výzvu, udělejte z toho prioritu. Ježíš nepodceňoval důležitost péče o rodinu, protože jedna z posledních věcí, kterou Ježíš na kříži udělal, byla, že péči o svou matku Marii svěřil apoštolu Janovi. Měl starost o péči o svou maminku, protože Josef už v té době nežil. Dobře. Zná nyní Ježíš den nebo hodinu svého návratu na zem? Ano, ta otázka je tam, protože když Kristus mluví o druhém příchodu v Markovi 13, Matoušovi 24, Lukášovi 17, Lukášovi 21, všichni se ptají, kdy přijde. Několikrát říká, nikdo nezná den ani hodinu, ani anděle, ani syn. A lidé říkají, že syn nezná den svého příchodu, no mluví o době, kdy byl na zemi jako člověk. Ježíš ten odložil mnoho ze své vševědoucnosti a božství a v jeho lidské hlavě nevířila všechna moudrost vesmíru. Ale nyní je tam po otcově pravici. Nedovodí si představit, že Bůh je nahoře v nebi a Ježíš říká, otče, kdy se budu moci vrátit? To ti nemohu říct, mám to tady napsané, ale nemůžu ti to ukázat. On to samozřejmě ví. Na zemi to nevěděl. Mohou se padlí andělé vydávat za vaše mrtvé, milované, aby vás odvedli od pravdy? Jedním slovem ano. Dozvěděli jsme se, že zlí duchové reprodukovali podobu nebo iluzi proroka Samuela, aby oklamali krále Saula, že pro něj a jeho vojsko neexistuje žádná naděje. A zcela sklíčeni a demoralizováni byli poraženi Filištínci. A zjevení nám říká, že z úst šelmy, draka a falešného proroka vyjdou tři nečistí duchové, podobní žabám, aby vyšli ke králům země a zhromáždili je k velkému dni k bitvě všemohoucího Boha. A tam Ježíš říká, buďte připraveni. A uvidíte, že přímo v 16. kapitole jsou tam
červená písmena. Přímá řeč Ježíše přichází jako zloděj, říká, že přivedli na místo, kterému se v hebrejštině říká Armagedon. A to jsou zlí duchové, kteří manipulují s králi. Mohou se zjevovat jako mrtví příbuzní, nebo mrtví svatí, nebo proroci, nebo kdo ví? Ale je to spiritismus, který bude použit k manipulaci s vůdci světa. Už se to stalo dříve, stane se to znovu. Ano, proto je napsáno, že mrtví nevědí co? Nevědí nic. Je to tak, živí vědí, že zemřou, mrtví vědí co? Nic. Nic. Nula. Nic. Nic je nenapadá. Bible říká, že nechválí Pána, spí, jsou v bezvědomí. Budeme dostatečně silní, abychom přestali hřešit, když nás Ježíš naplní Duchem Svatým po znamení šelmy a Boží pečeti? No, Bůh chce, abyste se odvrátili od svých hříchů a prožili znovuzrození dlouho před vydáním znamení šelmy. Po celou dobu dějin, od dob Abela až po naši současnost, byl lidem k dispozici Boží duch, aby jim pomohl odolat tomu, co je špatné a dělat to, co je správné. Nemyslete si tedy, že budu žít jako zbytek světa, dokud nepřijde vydání znamení šelmy. Musíte se učit následovat Ježíše hned. Bible říká, když přijmeš Krista, znovu se narodíš. Staré věci pominuly, ale všechno se stalo novým. Stáváme se novými stvořeními. On nás mění. On změnil mě, ještě neskončil. Amen. Viděl jsem, že tam dostanou podpůrnou práci. Ještě neskončil. Ale přátelé, řeknu vám, že když jsem přišel k Pánu, kouřil jsem a pil a nadával a lhal a kradl a věci, které nebudu ani opakovat. A Ježíš přišel do mého srdce a změnil mě. Nepodceňujte to, co pro vás Bůh může udělat. Křesťanům není jen odpuštěno, on vás proměňuje. Dává vám nyní moc. Amen? To je pravda, on přetváří. Těm, kdo k němu přicházejí, dal moc stát se Božími syny. Tomu, kdo vás může uchránit před pádem a bezchybně vás představit před svým trůnem, to je kniha Juda. Mohu jít verš za veršem, Boží moc je nyní k dispozici, aby vás zachránila od vašich hříchů. Hřích je náš problém. Je to to, co přináší do našich životů všechnu bídu. Nemyslete si, že máte čekat, až přijde znamení šelmy a teprve potom odolat pokušení a činit pokání. Pokud budeme čekat, až přijde čas znamení šelmy, pravděpodobně Krista nepřijmeme. Ano. Nebudeme schopni stát pevně, protože jsme ho neměli ve svém srdci a nekráčeli vítězným křesťanským životem. Ve zjevení 2.3, když nám Ježíš dává 7 poselství 7 církvím, je poselství trochu jiné. Ale v každém poselství každé církvi pro každý věk říká tomu, kdo zvítězí. A pak dává zaslíbení něčeho úžasného. Tomu, kdo zvítězí? Proč by Ježíš dál říkal tomu, kdo zvítězí, kdybychom nemohli nic překonat? Samozřejmě, že můžete. Amen. Nepodceňujte Boha. Někteří lidé dělají ďábla větším než Boha. Dobře, tohle je zábavná otázka. Budou naši domácí mazlíčci v nebi? No, to záleží na tom, jestli je to pes nebo kočka. Takže u koček si nejsme tak jistí. Kočku jsme měli. Kolik? 16 let? Ano. Takže máme psy. Vím, že lidé milují své domácí mazlíčky. Tahle otázka přichází často. Musím vám říct, že vám nemohu dát zaslíbení v Bibli, že Bůh vzkřísí právě vaše zvířata. Mohu vám říct, že Bible říká, že v nové zemi jsou zvířata. Můžete si o tom přečíst v Izáši 11 a dalších pasážích. Zvířata byla součástí původního Božího plánu. Mohl by Pán je v jeho moci vzkřísit nějaké rodinné zvíře, které pro vás bylo velmi vzácné a výjimečné? Samozřejmě. Jen víme, že Bůh říká, že nikdo nebude zklamán. Oko nevidělo, ucho neslyšelo a do lidského srdce nevstoupilo to, co Bůh připravil těm, kdo ho milují. A až přijdete do svého oslaveného sídla, které připravil Ježíš, a vejdete do vstupních dveří, nikdy nevíte, jestli vás nepřiběhne pozdravit oslavený Alex. Tak by to mohlo být. Jen tam doraste a slibuji, že budete šťastní. Amen. Co je to věk odpovědnosti a existuje proto nějaký text v písmu? No, co je to věk, když říkáme věk odpovědnosti? Vzpomínám si, že když jsem to slyšel poprvé, říkal jsem si, co to znamená.
No, děti, když se narodí, všichni se rodíme s hříšními sklony, sobeckými sklony kvůli Adamovi a Evě, ale nemáme hříšný záznam, dokud nejste dost staří na to, abyste poznali rozdíl mezi dobrem a zlem, protože hřích je vědět, že máme dělat dobro a nedělat to. Děti se narodily nevinné. Jsou to velmi sobecká stvoření, ale jsou nevinná. A jak rostou, někde na cestě začínají chápat morální zásady dobra a zla a důsledky konání dobra a zla a svobodu volby, kterou mají. Teď se to liší jen jako měřítko. Ježíš, když mu bylo 12 let, tak tehdy Židé obvykle poprvé vzali na hostinu chlapce, který byl považován za muže. Dnes je chlapec bar mikva a dívka bar mikva ve 13 letech. V biblických dobách to bylo 12 let. To je prostě měřítko. Ale někteří lidé dospějí dříve, někteří později. Nemyslím si, že Bůh se dívá na datum narození, aby rozhodl o věku zodpovědnosti. O věku odpovědnosti. Myslím, že se dívá na vaše srdce. Člověk se dívá na vnější vzhled, Bůh se dívá na srdce. On ví, co víš a kdy to víš. Jak dospívají obvykle, když se blíží možná před teenagerskému věku, začínají tyto morální věci chápat. A Bůh je milosrdný, jen to vězte, on je trpělivý. A v návaznosti na to, jak poznáte, kdy jste připraveni na křest? Ano, dobrá otázka. Přemýšlíš o křtu, jak poznáš, že jsi připraven? Musíš znát všechno z Bible, než se necháš pokřtít? No ne, protože já bych se na to nekvalifikoval. Ale neměl bys rozumět některým základním věcem? Křest je něco jako manželství. Myslím, že jsme všichni slyšeli příběhy o filmových hvězdách, které odjeli do Vegas, probudili se a zjistili, že jsou vdané za nějakého cizince. Taková manželství se téměř nikdy nevyvíjejí dobře a netrvají dlouho. Nechcete do toho skočit po hlavě a také nechcete čekat věčně. Když se vdáváte, musíte o tom člověku něco vědět a musíte vědět mít dobrý základ, abyste věděli, do čeho jdete. Proto je dobré nespěchat, studovat. V naší církvi, stejně jako v mnoha jiných církvích, když se chystáte ke křtu, probíráme to, co považujeme za základní pravdy biblické úrovně, abychom se ujistili, že člověk chápe, kdo je Bůh, svatá písma, základ našeho učení, plán spasení, jak jste spaseni, brzký návrat Pána, učení o nebi a pekle. Mnohé z těchto věcí byly skutečně pokryty na semináři o proroctvích, jako je tento. Ježíš řekl, jděte tedy učit všechny národy, křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je. Všímá si vyučování předtím a vyučování potom. Nepřestáváš se učit. Věděla jsi o mě všechno, když jsi si mě brala? Ale ne, tolik jsem se toho naučila. Stále se učíš zrušující věci i potom. Nečekej, až budeš vědět všechno, ale chceš pochopit závazek a základní učení. Bible říká, čiňte pokání ze svých hříchů. Neměl by ses nechat pokřtít, pokud si stále závislý na ďáblu. Lidé přicházejí a říkají, pastore Dagu, myslím, že kdybys mě pokřtil, mohl bych přestat pít. Ne, tak to nefunguje. Máš se zbavit svých hříchů. Jako bych to chtěl říct já, Karen, myslím, že kdyby si z mě vzala, mohl bych přestat chodit s ostatními dívkami. Já taky. Mohla bych přestat chodit s ostatními kluky. Nefunguje to, že? Ne. Ježíš vám dává vítězství před. Jan Křtitel říká, budeš činit pokání, pak se pokřti. Když se od těch věcí odvrátíš, neznamená to, že jsi bez hříchu. Ale pokud bojuješ s pitím, kouřením nebo těmito závislostmi, měl bys nad těmito věcmi získat vítězství. Jaké by to bylo pak svědectví? Když přijdete, byl jsem dvakrát pokřtěn. Krátký příběh. Jistě. Jo, máme čas. Žiju tedy v jeskyni, čtu si Bibli, přijímám Ježíše, jsem mladý křesťan, jsem z velké části sám, do kostela moc nechodím. Kolem jeskyně se procházeli dva turisté. Byli to baptisté z Kalvárie a byli to dobří svědkové. Ptali se, jsi křesťan? Řekl jsem, no ano, právě jsem přijal Ježíše. Byl jsi pokřtěn? O tom jsem nečetl, ani mě to nenapadlo. Aha, musíš se nechat pokřtít. V rychlosti mi vychrlili několik veršů z písma, které byly velmi přesvědčivé. Řekl jsem, dobře, přímo před mou jeskyní byla tůňka s vodopádem. Karen tam byla. Byla z roztátého sněhu. Bylo to zmrzlé. Tak mě pokřtili a já se cítil jako znovu zrozený, protože ta voda byla studená. Pomodlili se mnou a šli pěšky pryč. Říkal jsem si, to je skvělé, jsem pokřtěný. Říkal jsem si, to půjdu oslavit. Šel jsem do města a říkal jsem přátelům, hele, pojďme slavit. Právě jsem se nechal pokřtít. Koupili jsme nějaké pivo,
Začali jsme pít na oslavu mého křtu. Ten den jsem byl ve vězení ještě před západem slunce a svědčil jsem ve vězení o svém novém křtu. Co to je za svědectví? Když člověk řekne, právě jsem byl pokřtěn, musí být schopen mít ve svém svědectví nějakou konzistenci. Nějaké ovoce svého pokání. Přesně tak. Nemusíte být dokonalí, jinak se nikdy nenecháte pokřít, ale musíte mít křesťanský závazek a mít vítězství nad těmi hlavními oblastmi svého života. A touhu neustále růst v Kristu. Správně. Bojím se, že zemřu. Znamená to, že nemám dost víry a nebudu v nebi? Je to hřích mít strach? No, myslím, že Bůh nás vybavil určitou dávkou přirozeného strachu. Nechcete přece přecházet ulici se zavázanýma očima a na rušné křižovatce. Bůh nás projektuje tam, kde chceme žít, a to je normální mít zájem o sebezáchovu. Bůh nechce, abychom žili ve strachu. Ježíš neustále říká, proč se tak bojíte, kde je vaše víra? Pán chce, abychom měli pokoj. Setkávám se se spoustou lidí, kteří jsou křesťané. Vím, že milují Pána, ale mají neustále velké obavy a bojí se. Právě jsem napsal knihu, protože jsem měl několik konkrétních přátel, které mám rád a kteří se prostě neustále strachovali. Je to jako, by jim někdo ubíral pokoj. Kniha se jmenuje Starosti, jak se zbavit starostí. Už jsem zapomněl, jak se ta kniha jmenuje. Taky nevím, promiň. Mír. Neznáte to někdo? Hledání klidu ve světě plném starostí. A už to máme. Každopádně ano, nejsem na to moc dobrý propagátor, ale každopádně celá ta myšlenka je, že Ježíš řekl, nebojte se, spal na lodi během bouře. Ale já nechci, abyste teď chodili kolem a báli se. Nejen, že se bojím, že umřu, ale bojím se, že jsem ztracený, protože se bojím. Bojím se. Mohl by ses jenom strašně bát. Stačí si přečíst Boží zaslíbení o pokoji, že nad vámi bude bdít, že mu můžeš důvěřovat a dělejte věci, které povzbudí vaši víru. Víra přichází skrze slyšení. Slyšení skrze Boží slovo. Římanům 10. kapitola. Dobře. Teď se pustíme do poslední otázky, kterou jsme chtěli probrat v posledních čtyřech večerech. Co je to skleněné moře, o kterém se píše ve zjevení? Ano, skleněné moře je, myslím, že zmíněno čtyřikrát. Vlastně se tam říká, že je to dlažba ze zlata, průhledná jako sklo. Zdá se, že to naznačuje, že je to zlato, ale je to tak vyleštěné a tak čisté, že budí dojem, že je téměř průhledné nebo průsvitné. A třpití se jako sklo. Ale je to dlažba, chcete-li. Plošina ze zlata. A je pro nás těžké to pochopit. Je tak velká, že se jí říká moře. Je to moře ze skla. Přál bych si, abychom měli celou studii, kde bychom si povídali o zjevení 21 a 22, kde se mluví o 12 základech s těmi drahokamy a obranách, které jsou z jedné perly. Ty brány jsou obrovské. Představte si, jak velká musí být ústřice v nebi, když jsou ty perly tak velké. Ale to nebe bude nádherné, přátelé. Chcete tam být. Amen. Děkuji vám moc. Faithful part no more, when the storms of life are o'er, meet me there, where the night dissolves away into pure and perfect day. I am going home to stay. Meet me there, meet me there, where the Savior waits to greet us. Meet me there. Where the fear.
no more meet me there. Here the future is unknown. Here in pain our spirits groan. But one day soon we're going home. Meet me there. Here we struggle in the race, trusting God's unfailing grace. But one day soon we'll see his face. Meet me there. Meet me there. Meet me there, where the Savior waits to greet us. Meet me there. Meet me there. Meet me there. Meet me there. Where the faithful part no more. Meet me there. The storms of life are o'er. Meet me there. Amen. Děkuji, Javier, děkuji, Jackie. Dobrý večer, přátelé. Vítejte ještě jednou u seriálu Vrchol proroctví. Jsme prostě vděční za každého z vás, kteří jste zde v Granite Bay Hilltop Church. A opět za naše přátelé, kteří nás sledují. Čeká nás velmi vzrušující akcí nabitý večer a víkend, který se blíží. Dnes večer samozřejmě mluvíme o oslavě Boha v našich tělech, zítra večer šelma a rouhání, pak budeme mluvit o Babylonu a pak o Satanově znamení a Boží pečeti. To bude v sobotu ráno a bude to naše závěrečná prezentace. Doufáme, že všichni plánujete přijít dříve, myslím, že budeme mít dobrou účast. Téma dnešního večera se může zdát, že je... Co děláte? Návnada a záměna. Přišli jsme si poslechnout více o vrcholech proroctví. Slíbili jsme, že budeme vykládat témata ze Zjevení 14. A to také děláme. Jsme tomu věrní. Tématem našeho dnešního studia je oslava Boha v našich tělech. Začnu úžasným faktem. Centra pro kontrolu nemocí říkají, že... Děkuji vám. Nechte mi to obrazovku běžet tam nahoře. Nemůžu to přečíst. Centra pro prevenci a kontrolu nemocí vedou aktualizovaný seznam hlavních příčin úmrtí v Severní Americe. A mezi nimi jsou samozřejmě srdeční choroby, rakovina, nemoci dýchacího ústrojí, mrtvice, Alzheimerova choroba, cirhóza a cukrovka. A četné studie ukázaly, že všechny tyto, tedy hlavní příčiny úmrtí, lze odstranit nebo oddálit jednoduchou změnou životního stylu. Zkráceně se dá říci, že hlavní způsoby, kterými se v Severní Americe a ve velké části světa zabíjíme, si způsobujeme sami. Možná si teď říkáte, proč to zaznívá z prorockého semináře. Pozorně poslouchejte. Náš dnešní verš je ze Zjevení 14 a je to verš 7. Andělé říkají, bojte se Boha a vzdejte mu slávu, neboť přišla hodina jeho soudu.
Vzdejte slávu Bohu. Jakým způsobem vzdáváme Bohu slávu? Než se k tomu dostaneme, chtěl bych vás odkázat na knihu Daniel. Daniel je kniha plná snů, vidění a proroctví. První kapitola v Danielovi však začíná něčím, co zdánlivě nemá se snem, viděním nebo proroctvím nic společného. Abychom vám přiblížili pozadí, král Nabuchodonosor dobil Jeruzaléma a Judsko. Poté, co je dobil, odvezl do Babylonu některé nadějné mladé lidi, o nichž si myslel, že je vyškolí v babylonském jazyce a zvicích a oni se stanou zástupci svého lidu. Chtěl získat ty nejchytřejší a nejlepší, kteří by mu také mohli sloužit na jeho dvoře. Chodili 3 roky na univerzitu, aby se naučili jazyk a vědy. Problémem však bylo, že mezi těmito mladými muži, které odvezli do Babylonu, byli 4 Hebrejci. Jmenovali se Daniel, Chananiáš, Míšael a Azerjáš. Tito mladí muži nemohli jíst jídlo, které jim nabízela babylonská jídelna. Ano, babylonský král jim nabízel k jídlu a pití věci, které by pro ně byly znesvěcující nejen svým obsahem, ale pravděpodobně byly také nabízeny pohanským bohům. Bible říká, že Daniel a jeho přátelé si v srdci umínili, že se nebudou poskvrňovat porcí královského jídla. Daniel šel k vrchnímu komorníkovi Ašpenázovi, který je měl na starosti, a řekl, nemůžeme jíst královské jídlo, pošpiní nás to. Ten řekl, vy nebudete jíst královo jídlo, měli byste být vděční, všichni ostatní zájezdci se o sebe musí postarat sami, tady budete jíst z babylonské královské jídelny. Řekl, jo, to je docela hezké, ale je to nečisté, nemůžeme to jíst. Daniel řekl, dej nám 10 dní. Nechte nás 10 dní jíst naši stravu, vegetariánskou stravu, a dejte nám pít vodu. Nebudeme pít královské víno. A pak se na nás můžete podívat a zjistit, jestli vypadáme jako nezdraví nebo zdravější. No a vrchní komorník řekl, to je fér. A tak schválil 10denní test. Po 10 dnech, kdy Daniel, Chananiáš, Mišel a Azariáš jedli tuto zvláštní stravu, je král proskoumal a říká, zjistil jsem, že jsou 10krát moudřejší než všichni mladíci, kteří byli na babylonské univerzitě. A ve věcech vědění a historie mají velký přehled. Prostě na nich bylo vidět, že v nich něco jiného. Měli elán v kroku a zib v bocích a kuráž v kufru a právě tolik fanatičnosti na půdě, aby vynikli. Byli vybráni za královské rádce. Tady je ten test o tom, co jí na začátku knihy plné proroctví a vidění. Proč by to mělo souviset? Kolik z vás ve svém životě zažilo některé z problémů s hříchem ve světě? Víte, jak to všechno začalo? Někdo snědl něco, co jíst neměl. Napadlo vás to někdy? Co byla první věc, kterou Ježíš udělal hned poté, co byl pokřtěn? Duch ho vedl na poušť, postil se a ďábel mu řekl, ty bys měl ty kameny proměnit v chléb. Byla to zkouška chuti k jídlu. A Ježíš v této zkoušce obstál, stejně jako Daniel prošel touto zkouškou a stal se jedním z největších proroků. Ježíš touto zkouškou prošel, stal se zachráncem světa. V posledních dnech Bible říká, že moc šelmy, pokud nebudete spolupracovat, nebudete moci kupovat ani prodávat. Kdy nás to bude bolet nejvíce? Bude to mít vliv na to, co jíte a co pijete? Někteří lidé budou prodávat svou duši, jak Ezau prodal své prvorozenství za hrnec fazolí. Dnešní křesťané ve velkém hřeší a neučí své lidi, že Bible říká mnoho praktických věcí o péči o své tělo. Záleží na tom, co jíte a pijete, protože následujete Boha, nasloucháte duchu a odoláváte pokušení mozkem. Tento 2,5kilový elektrochemický počítač je zázrak. Důvod, proč máte končetiny, nohy a ruce, je ten, že plníte přání mozku. Pokud je váš mozek rozmazaný, pokud se necítíte dobře, protože nežijete správně, je pro vás snazší upadnout do pokušení a je těžší slyšet hlas Ducha Svatého. To do značné míry souvisí s úspěchem v křesťanském životě. Uvidíte, že to v tomto studiu nebudu moci vydržet a budeme používat i proroctví.
Daniel a jeho přátelé touto zkouškou prošli. Pojďme k naší lekci a přejdeme k otázce číslo 1. Zjevení kapitola 14, verš 7. Nabádá nás, abychom vzdávali slávu Bohu. Jak máme vzdát Bohu slávu? Chtěl bych našim přátelům doma připomenout, že tyto lekce, které probíráme zde v publiku, jsou k dispozici online. Můžete se je stáhnout, sledovat, vyplnit prázdná místa. Povzbuzuje vás to ke studiu Bible a k zapamatování si veršu a stačí jít na pinnacleofprophecy.com a tam se vám ty informace zobrazí. Jak vzdáváme Bohu slávu? To je zjevení 14. 1. Korinským 6.20. Pavel říká, vždyť jste byli koupeni za drahou cenu, proto oslavujte Boha ve svém, co? Ve svém těle a ve svém duchu, které je Boží. Chce, abychom ho oslavovali pouze v duchu nebo v čem jiném? V těle. V 1. Korinským 10.13 opět čtete, ať tedy jíte, ať pijete, ať děláte cokoliv, všechno dělejte k Boží slávě. Myslíte, že máme jíst a pít k Boží slávě? Pokud je možné jíst a pít k Boží slávě, je možné jíst a pít k ďáblově slávě? Ano, určitě je možné nejíst a nepít k Boží slávě, což by zase bylo oslavování nepřítele. Pavel řekl, prosím vás, Římanům 12.1, prosím vás pro Boží milosrdenství, abyste svá těla vydávali v živou oběť. Opravdu záleží na tom, jak o sebe pečujeme? Bible o tom má hodně co říci, protože pokud nemáte čistou mysl, pak nic z toho, co kážeme o proroctví, nebude dávat smysl. Ježíš řekl, tato slova, která k vám mluvím, jsou duch a jsou život. Duchovní věci se rozlišují duchovně. A ďábel chce omámit a být nálevníkem mysli celé generace, aby prostě nedokázala myslet jasně a naše mysl byla zamlžená a nedokázala pochopit. A přiznejme si, že je rozdíl, jak jasná je vaše mysl, ovlivňuje to vaše duchovní vnímání. Ty dvě věci nelze od sebe oddělit. Mimochodem, slovo jíst se v knize Zjevení objevuje 7x. Proč se chci starat o své tělo? Nejen kvůli sobě. Jaké je to velké přikázání? Miluji Pána celým svým srdcem, myslí, duší a silou a miluji svého bližního jako sebe sama. Přirozeně milujeme sami sebe, ale máme milovat bližního tak, jako milujeme sami sebe. Snadněji sloužíme Bohu a oslavujeme ho, když jsme zdraví. Je pro nás snazší sloužit a pomáhat bližním, pokud jsme zdraví. A vy se budete cítit lépe, pokud budete zdraví. A mnoho z toho, co Ježíš dělal, souviselo s uzdravováním lidí. Bůh chce, abychom měli dobré zdraví co nejdéle. Teď mi dovolte, abych vám hned na začátku něco objasnil, abych vám nedělal iluze. Všechno, co vás učím o zdraví, neříká, že se zachráníte a získáte věčný život svou stravou. Pokud budete žít dostatečně dlouho bez ohledu na to, jak pečlivě se o své zdraví staráte, leda, že byste byli naživu, až přijde Ježíš, to by tento problém vyřešilo, ale jinak nakonec zestárnete a zemřete. Ale v Severní Americe je teď zdravotní krize. A ta krize je proto, že za starých časů lidé vstupovali do posledních měsíců, možná pár let svého života, jejich zdraví selhávalo a oni umírali. Na celém světě se nyní děje to, že lidé onemocní a kvůli špatnému životnímu stylu umírají 30 let. Je tu krize zdravotní péče, je tu krize lékařství, lidé na celém světě jsou tak nemocní kvůli životnímu stylu. Ďábel ničí lidi vidličkou a lžičkou. Za druhé, záleží Bohu skutečně na našem fyzickém zdraví? Co říká Bible? Amen. Jan, to je 3. list Janův, ve 2. verši říká, milovaní, modlím se, aby se vám ve všem dařilo a abyste byli zdraví. Říká, chci, abyste prospívali tělesně i duchovně. To je pro nás velmi důležité, abychom byli Božími svědky. Chce, abychom vyzařovali vitalitu a zdraví, které je jeho záměrem, abychom všichni měli. Božím plánem je, abyste měli dobré zdraví. Ježíš trávil hodně času, když chodil z místa na místo. Může si to přečíst v Matoušově evangeliu 4.23. Ježíš chodil po celé Galileji, učil v jejich synagogách, kázal evangelium o království a uzdravoval všechny nemoci a všelijaké choroby. Kázal, učil, uzdravoval jaké nemoci? Všelijaké choroby a onemocnění.
Zajímal se Kristus o fyzické zdraví lidí? Ano. Chtěl, abychom se těšili dobrému zdraví co nejdéle. Teď vím, že pokud čas půjde dál, nakonec zestárnu. Stane se vám nehoda nebo onemocníte a zemřete? Typické, jak se to stává. Ale já chci zemřít jako Mojžíš. Mojžíšovi bylo 120 let. Bůh řekl, Mojžíši, je čas odejít. Musíš tam vylézt na tu horu a pak zemřeš. A říká se, že na tu horu vylezl a zemřel. A říká se, že jeho přirozená síla nepolevila a jeho oči se nezatmily. Není to způsob, jak odejít? Nevím, jestli je tu dnes večer, chtěl jsem se ho možná zeptat, jestli by nechtěl přijít a říct pár slov. Máme člena naší církve, doktora Johna Schaffenberga, a ten učí o zdraví a vitalitě, o výživě. Je mu 100 let. Stále řídí a má spoustu energie, velký smysl pro humor, velmi jasnozřivý. Řekne vám, že je to kvůli životnímu stylu. Je to opravdu rozdíl, přátelé. Mimochodem, jestli chcete, udělal jsem s ním rozhovor, který můžete vidět na internetu a který má jen letos už skoro 1 000 000 zhlédnutí. Je to 7 kroků k dlouhému životu od 100letého lékaře. To by se vám mohlo líbit. Opět, Matouš 4:23. Ježíš šel, aha, to už jsem četl, že? Chodil po celé Galilii a uzdravoval a také kázal a učil. Lidé přicházeli za Ježíšem, stáli hodiny ve frontě a on dělal co? Prostě uzdravoval. Trávil skoro tolik času uzdravováním lidí jako čímkoliv jiným. Otázka číslo 3. Podle jaké zásady chce Bůh, abychom žili, pokud jde o životní styl a stravu? Jedná se o několik jednoduchých základních biblických zásad. 1. Korinským 9:25. Každý, kdo soutěží o cenu, je ve všem střídmý. Pokud jde o křesťanský život, představte si, že pokud jde o váš životní styl, myslete na to, jak funguje semafor. Máte červenou, co to znamená? Stop, to znamená ne. Nepokračuj. Pak máte zelené světlo, které znamená jeď. A oranžové světlo, které znamená jeď opravdu rychle. Světla se mohou změnit. Ne. Oranžové světlo znamená opatrnost, že? A tak jsou oblasti, kde chceme být umírnění. A jsou věci, které jsou dobré. Ale Bible říká, že i med se jí, protože je dobrý. Když ho budete jíst příliš mnoho, budete zvracet. Chci říct, že příliš mnoho dobré věci není dobré, a tak chceme být umírnění. Bible dále říká 1. list Petrův 2.11. Zdržujte se tělesného, aby to nebojovalo proti duši. Každý z nás má ve svém těle dvě přirozenosti. Každý z nás. Část z vás je živočišná, máte své, říká se tomu, tělesné touhy, které má každé zvíře. Zvířata se řídí tím, co je jim příjemné, co je jim nepříjemné a chválou. Tak se učí pes. Odměňují ho, trestají nebo chválí. Tak to se cvičí zvířata. I my všichni máme tuto část své povahy. Reagujeme na to, co si kdo myslí, chceme pochvalu, chceme to, co nám dělá dobře, chceme se vyhnout tomu, co nám připadá špatné. Takto se Ježíš nerozhodoval. Ježíš se rozhodoval podle toho, zda to přinese slávu Bohu. Je to láskyplné, je to správné? I my se někdy rozhodujeme tímto způsobem. Ale v srdci každého člověka vždy probíhá boj mezi duchem a tělem. A když se staráme o mysl a zdraví, je snaží činit správná duchovní rozhodnutí. Proto se říká, zdržujte se tělesných žádostí, které bojují proti duši. Teď. Už se na to někdo podíval a řekl, to vypadá dobře. Typická západní strava a lidé se zabíjejí. Neříkám, že hranolky jsou hřích, ale jen říkám, že pokud si lidé nedávají pozor na to, co jedí, kdy jedí a dokonce jak jedí, mohou se zničit. Procestoval jsem celý svět. Indie, Afrika, Čína, Korea, Nová Guinea, Rusko. S Karen jsme prostě procestovali celý svět. A jen za těch 40 let, co jsem ve veřejné službě, jsme si něčeho všimli. Vzpomínám si na svou první cestu do Indie a pak na druhou a třetí cestu do Indie. Zabijákem číslo 1 v Indii je západní strava. Diabetes je tam teď epidemický, protože se stávají bohatšími a lidé jedí západní stravu. Lidé, kteří dříve žili dlouho, možná ze dne na den bojovali o to, aby se uživili, ale jedli rýži. Není to jen rýže, jedí spoustu zeleniny a dalších věcí a daří se jim dobře. Totéž v Číně, totéž v Rusku a na mnoha těchto místech ve světě
jedí hodně živočišných produktů a oleje a příliš mnoho sacharidů a pak mají sedavé zaměstnání. Dříve lidé pracovali na farmách, měli spoustu pohybu. Ale lidé se dnes svým životním stylem zabíjejí. Bůh chce, abychom byli zdraví. Protože vás miluje a chce vám požehnat, ale také proto, abyste mu mohli lépe sloužit a bylo to lepší svědectví. Nyní se chci opět zastavit. Někteří z nás se tu narodili s problémy. Říká se, že nejdůležitější věc, kterou můžete udělat pro své zdraví, je pečlivě si vybírat své předky. Všichni jsme něco zdědili, že? Stejně tak máš nějaký faktor, to nechci popírat, některé věci nemusíte mít pod kontrolou. Ale ukázal jsem vám, že statisticky si spousta lidí zkracuje život tím, co jí a co pije. Mimochodem existuje studie, kterou provedl National Geographic, a která se jmenuje Modré zóny. Byla tak populární, že ji přetiskli v časopise. Vlastně jsem ji nedávno viděl v lékárně. Mám úplně novou věc o modrých zónách. Mají speciál, který běží v televizi nebo Netflixu, nebo někde jinde, kde se mluví o modrých zónách. Víte, čím se zabývají? Zjistili, že na světě jsou místa, kde se lidé běžně dožívají více než 100 let. Začínali na 3 místech, myslím, že přidali 4., ale byla to Okinawa v Japonsku, Sardinie ve Středozemním moři a město v Jižní Kalifornii, které se jmenuje Loma Linda a je obýváno hlavně adventisty 7. dne. U té třetí skupiny říkali, že důvodem je jejich strava, věří v den odpočinku, což jim dává menší stres, společenství, které je s tím spojeno. Faktem je, že žijí o 10 a faktem je, že ne všichni adventisté 7. dne dokonce praktikují životní styl, ale v průměru žijí o 10 let déle. Kolik z vás by chtělo mít o 10 let více? O 10 let déle než průměrný Američan a neumírají pomalu 30 let jako mnoho lidí, kde žijí polovinu času v lékárně. Víte, o čem mluvím? To není Boží plán. Byl jsem křesťan a o adventistech 7. dne jsem nikdy neslyšel. Díky pokračujícímu studiu a modlitbě a hledání slova jsem nakonec narazil na toto učení. Řekl jsem si, to mi připadá nejbibličtější. Vstoupil jsem do církve, přestěhoval se do malého městečka v severní Kalifornii, které bylo plné těchto vysloužilých členů církve. Milí, nejmilejší lidé, ale všichni byli staří, ale všichni pracovali na zahradách. Všichni pracují na svých zahrádkách, vypadali, že jsou šťastní, neměli žádné nemoci. Měli jsme jednu členku církve, jasnou, čistou, 111 let, Violu Kukovou. Její švagr se dožil jen 101 let. Tihle lidé by mě zahambili. Byli venku, na zahradách, proháněli jeden z těch starých plynových rotopedů, třásli je do půl těla a to jim bylo 80. Říkám si, člověče, to nemůžu dělat, je mi 20. Říkám si, tihle lidé mají něco za sebou. Vzpomínám si, jak mi jeden z těch pánů řekl, jaké je to tajemství. Já jsem se zeptal, to je tajemství, vy jste všichni staří a zdraví a šťastní. Vzpomínám si na jednoho chlápka, jmenoval se Art Reed. Řekl, no tajemství života je vstávat, když jsi ještě trochu unavený. Přestat jíst, když máš ještě trochu hlad a přestat mluvit, když máš ještě co říct. To jsou docela dobrá pravidla pro život. Pokušení k nám tedy přichází skrze naši mysl. Chceme, aby naše tělo bylo zdravé, protože to ovlivní vaši mysl a usnadní vám to odolat pokušení. Proto je důležitý odpočinek. Ďábel přišel za Ježíšem, když byl hladový a unavený. To si s Karen často naplánujeme naše nejlepší argumenty, když jsme hladoví a unavení. Ještě někdo tam říká amen? Zjistil jsem, že když je v manželství něco citlivého a musíte to řešit, řekněte, můžeme si o tom promluvit, až se pořádně vyspíme? Zjistíte, že někdy dobrý spánek dělá zázraky. Amen? Jaká byla původní strava, kterou Bůh navrhl pro lidi? Jak Bůh lidi na začátku zapojil a navrhl? Měl by něco vědět. Stvořil nás na počátku, řekl Bůh Adamovi a Evě. Hle, dal jsem vám každou bylinu, která dává semena, jež je na povrchu země. A každý strom, jehož plody, dávají semena. Vám to bude sloužit za pokrm. To mluví v podstatě o vegetariánské stravě. Není v zájmu upřímnosti a plného zřeknutí se odpovědnosti, jsem vegetarián. Vegetariánem jsem už přes 40 let. Z toho asi posledních 10 let jsem vegetarián vegan.
jsem si téměř jistý, že mi jednou nebo dvakrát, někdy na obědě, někdo postršil něco, o čem nevím. Ale jinak jsem docela přísný vegetarián a veganský vegetarián. Mám 8 vnoučat a pravděpodobně bych dokázal předběhnout polovinu teenagerů, kteří jsou v této místnosti. To protože v této místnosti žádní nejsou. Ne, dnes jsem hrál racquetball. Můžete se zeptat pastora Rose. Chválím Boha, zažívám dobré zdraví. Bible neříká, že musíte být vegetarián, ale uvědomte si, že to byla původní strava člověka. Našemu tělu se nejlépe daří na vegetariánské stravě. Šel jsem k lékaři, udělal mi krevní testy a změřil krevní tlak a zeptal se, jste vegetarián? Řekl jsem, no ano, byl to nový lékař, neznal mě. Řekl, jste vegan? Řekl jsem, ano, proč se ptáte? Řekl, no na váš věk máte docela nízký krevní tlak. Řekl, to jsem právě viděl častěji u veganů, protože je to živočišné. Cholesterol nedostanete z burákového másla, ale z živočišných produktů. A tak když cvičíte a vyhýbáte se živočišným produktům, vyhnete se spoustě nemocí, které lidi zabíjejí. A také mnohem lépe přežijete běžné nemoci. Taková byla původní strava člověka. Po hříchu řekl Bůh Adamovi a Evě. Víte, jaký je rozdíl mezi ovocem a zeleninou? Udělám test. Rajče. Ovoce nebo zelenina? Ovoce. Lilek. A, to mě bolí. Je to ovoce. Banán? Avokádo. Ovoce. Kokos. Ořech, dobře, vidíte, snažil jsem se vás napálit. Chřest. Zelenina. Brokolice. Brambora. Růžičková kapusta. Nejedlá. Poté, co přišel na svět hřích, mimochodem, plod je produktem květu rostliny. To je to, co bude plodem. Jakákoliv jiná část rostliny, kořeny, stonek, listy, květy, tomu se říká zelenina. Protože brokolice je jako květ a stejně tak květák. Což mě moc taky nezajímá. Ale každopádně by to pro vás mělo být dobré. Bůh to přidal do jídelníčku, když už člověk nemohl jíst ze stromu života. Ovoce, obiloviny a ořechy. Když Adam v zahradě pojmenovával zvířata, nepodíval se na kuře a neřekl křidýlka. Nepodíval se na krávu a neřekl Big Mac. Byli to jeho přátelé. Nikdy nebyl stvořen k tomu, aby je jedl. To bylo něco, co přišlo jako důsledek hříchu. Bible však říká, že kvůli tvrdosti našich tepen nám Bůh dovolil jíst některá zvířata. Jaké druhy suchozemských zvířat Bůh lidem po hříchu dovolil jíst? No, dal nám určitá kritéria. Říká se, že mezi zvířaty cokoliv má rozdělená kopita, jako jelen nebo kráva, co má rozdělená kopita a co přišvikuje, ty jste mohli jíst. Takže všechna zvířata, jako jsou ovce, kozy, krávy, los, pratur, ta jsou v kategorii, o které byste řekli, že jsou to čistá zvířata, která byste mohli jíst. Gazely na afrických polích, ty se nazývaly čistými. Museli mít dvě kategorie, žvíkali a rozdělená kopita. Některá zvířata mají rozdělená kopita, ale nepřežvikují. Ta jsou nečistá, jako třeba prase. Pak máte zvířata jako velbloud, která přežvikují, ale nemají rozdělená kopita, mají prsty. Proto Ježíš káral zákonníky a farizeji, kteří byli pokrytci. Řekl jim, vy cedíte komára. Oni by cedili vodu, aby se do vody nedostal komár. Nejste komára, je nečistý, ale pak by si dali velbloudí steak, když by se nikdo nedíval. Řekli jste pokrytci, jíte velbloudí steak a cedíte komáry. Takže tu máme tyto vlastnosti. Rozdělená kopita, přežvíkavci. Lidé jedí spoustu věcí, které prostě nejsou čisté. Králík by byl nečistý a veverky. V některých částech světa jsou lidé, kteří jedí krysy, jedí psy, jedí hady. Bohatí lidé také jedí opravdu divné věci. Když jsem vyrůstal, táta nás bral do restaurací a já jsem vyrůstal jako čistý pohan. Objednávali jsme si žáby, stehínka, eskargo, to jsou šneci, želvý steak. To jsou divné věci, ale chudí lidé, fazole a rýže kýží dále. Babylonská strava, ale nejen králíci, ale většina z nás, teď asi nemá v lednici králíka, ale spousta Američanů
jí prasata. Vždycky hledám nové způsoby, jak to říct. Prasata jsou opravdu nechutná. Jediné, co mě napadá, je říct vám, no, jsou to prasata. Krmil jsem sousedova prasata jen proto, že jsem byl dobrý soused a on byl pryč. A člověče, oni sežerou všechno. Jsou to mrchožrouti. Bůh nechce, abychom jedli mrchožrouty. O jakých druzích mořských živočichů Bůh řekl, že pro lidi přípustné je jíst? Dostali jsme zákon o zvířatech, která potřebovala mít rozdělená kopita a přežvíkat. Mezi mořskými živočichy se píše toto. Levitikus 11.9. Ze všeho, co je ve vodě, jeste toto. Všechno ve vodě, v mořích i v potocích, co má ploutve a šupiny. To znamená obojí. Nemůže to mít jen šupiny nebo jen ploutve. Potřebuje to ploutve i šupiny. Sumec má ploutve a žralok má ploutve, ale to jsou mrchožrouti a ty byste jíst neměli. Uhoře byste jíst neměli. To by také znamenalo, znám lidi, že milují své korýše. Ale ti žijí na dně. Když jsem žil na Floridě, jedl jsem, chytal jsem si humry a jedl je. A když jíte humry a krevety a podobné věci, je to téměř čistý cholesterol. To už rovnou můžete jít do nemocnice a požádat o kapačku cholesterolu, protože to pro vás opravdu není dobré. Jen velmi málo zvířat se podává s neporušeným trávicím systémem. Jako když lidé jedí krevety. Jsou to mrchožrouti. Když bychom chytali humry, mrtvou rybí hlavu dají do klece, pustí dolů a ona se rozkládá. A všichni přijdou dovnitř. Jsou stvořeni Bohem, aby čistili životní prostředí. Nemáte jíst odpadky z životního prostředí. Dává to smysl? Já vím, ale chutná to tak dobře. Je spousta jiných věcí, které se dají jíst. Přátelé, nemusíte jíst mrchožrouty. Bible říká, že jsou nečistí. Za sedmé. Jaké další tvory Bůh lidem zakazuje jíst a proč? Říká se to tady v Levitikus 11.13. Z ptáků si ošklivte tyto. Nejedí se, jsou hodní opovržení. Orla, supa, káně, všimli jste si zde určitého vzoru, luňáka a luňáky všeho druhu, všechny druhy havranu, jsou to mrchožrouti, viděli jste vrány, jak požírají mrtvé věci ze silnice, ostříže, sovu, racka, racek sežere cokoliv, sokoly všeho druhu, dále se říká síčka, kormorána, víra, sovu pálenou, pelikána, supa, čápa, volavky všeho druhu, dudka a netopíry. Opět, Bůh měl určitá zvířata, která byla mrchožrouty. Sup ucítí mrtvolu na míle daleko. Mají neuvěřitelně citlivý čich. A důvod, proč jsou často lysí a nemají na hlavě peří, je ten, že jejich hlavy se zabodávají do mršin zvířat a oni by jim nemohl čistit hřbety. To vás možná napadne dobře, jaké je mezi ptáky pravidlo pro to, co je čisté. Není to napsáno tak jasně jako ploutve a šupiny, rozdělená kopita a přežvíkavci, ale je celkem jasné, že ptáci, kteří byli čistí a mohli se jíst, jsou ptáci, které bychom nazvali škrábajícími ptáky, kteří hledají potravu ptáci jako krocan, kuře, holub. Ti chodí kolem, škrábou po zemi, žerou semena, žerou brouky, to byli ti čistí, bažanti. To jsou čistí ptáci k jídlu, všichni ostatní ptáci a lidé vždycky chtějí vědět o kachnách a labutích. Jsou v kategorii nečistých a vím, že i někteří moji židovští přátelé jedí kachny a jsou přesvědčeni, že jsou čisté, ale teď hnojí dno jezera, neměli byste je jíst. Bůh má tedy tato pravidla. Řekl, že pokud budete jíst zvířata, jeste ta čistá. Bude lepší, když je jíst nebudete. Ale Bůh zde učinil opatření. Někteří si myslí, nebyly zákony o stravě součástí Mojžíšova obřadního zákona, který skončil na kříži? Už jste to někdy slyšeli? Co říká Bible? Když Bůh řekl Noémovi, že nastane potopa a on musí shromáždit zvířata na archu, jak se tam dostala? Nečistá zvířata po dvou. Říká se tam, pojď ty a tvoji domácí a vezmeš si k sobě 7 z každého, z čeho? Z čistých zvířat, samce a jeho samici k sobě. Každé ze zvířat, po dvou z každého nečistého zvířete. Bůh řekl Noémovi, že je rozdíl mezi čistými a nečistými zvířaty. Test, otázka. Kolik z vás, kteří jste tady, je příbuzných Noéma? Ukažte mi ruce. Chcete říct, že Noé nebyl žid? Ne, Bůh rozlišoval mezi čistými a nečistými. Především není jeho plánem, abychom jedli cokoliv. Jste si vědomi, že v nebi nebudeme zabíjet žádná zvířata? Říká, že i lev bude jíst slámu jako vůl.
Vlk, medvěd a jehňátko se budou pást společně. Zvířata v nebi nebudou jíst zvířata. Tak proč se nepřipravit už teď? Vraťte se k původní boží stravě. Budete se cítit lépe. A zvláště, když jste četli zprávy, které vycházejí. Jedna věc. COVID. Myslím, že každý ví, že COVID byl vyvinut někde v laboratoři, kde dělali testy a nějakým způsobem pochází ze zvířete. Neví se, jestli pochází z netopíra, peregrína nebo nějakého z těch dalších zvířat, ale téměř všechny zabijácké chřipky, říká se jim prasečí, ptačí. Je to proto, že lidé a zvířata, která spolu přebývají v nehygienických podmínkách, požírají zvířata. Kdyby byli všichni lidé vegetariáni, tak by se to nestalo. A tak to nikdy není součástí božího plánu. Šílená kráva, to zní jako oxymoron, že? Šílené krávy, pak se řeklo, že existuje šílené prase a v Anglii vyvraždili všechny ty ovce, protože měli jinou nemoc. Vždycky si koledujete o problémy, když požíráte zvířata, zvete si. Od rostlin se nemoci nechytají. Viděli jste to? Ale zvířata mohou přinášet nemoci ze zvířete na zvíře. Boží plán řekl, vezměte čistá zvířata do archy po sedmi. Už tehdy udělal rozdíl, který platí i dnes. A ať se vydáte kamkoliv po světě, zjistíte, že existují Židé, muslimové i mnozí křesťané, kteří věří, že Bůh myslel vážně to, co řekl, když rozlišoval mezi čistými a nečistými zvířaty. Mimochodem, co se stalo s délkou života lidí po potopě? Podívejte se, během potopy, před potopou, je tu spousta úžasných věcí k jídlu. Svět stále pochází z božích rukou a je tam spoustu vegetace a dobrého jídla. Po potopě byla právě veškerá vegetace zničena. Vzpomeňte si, jak se nakonec vrátila holubice s malým olivovým lístkem v zobáčku. Ještě, že bylo 7 čistých zvířat. Vidíte, co tím chci říct? Kdyby Noé jedl nečistá zvířata, všechna by během plavby vyhnula. Rozumíte? Myslím, že Noé měl odvahu. Vzal si na dřevěnou loď 2 termity. Takže nečistá zvířata byla zakázána. Teď někdo řekne, ale pastore Dagu, neprohlásil snad Ježíš v Novém zákoně všechna jídla za čistá? Ne, to se tam nepíše. Někteří lidé četli v překladu New International verzi poznámku pod čarou, která v řeckém textu není. Když Ježíš řekl, jídlo s neumytýma rukama člověka neposkvrní, neposkvrňuje tě to, co máš v ústech, ale to, co vychází z tvých úst. Někdo řekl, že tím, že to řekl, prohlásil všechny pokrmy za čisté. To Ježíš nikdy neřekl. Ježíš řekl, když jíte jídlo, u kterého jste si třeba neumyli ruce, tak to jde dovnitř a je to vyloučeno. Řekl, to není to, co vás poskvrňuje, je to to, co přichází do vaší mysl a srdce a vychází z vašich úst. To je to, co člověka poskvrňuje. Ježíš nikdy neřekl, že není v pořádku jíst nečisté jídlo. Důkazem toho by bylo, kdybyste se podívali do knihy Skutků, do 10. kapitoly, kde má Petr vidění. Uvnitř domu vaří oběd, vyjde na střechu, protože uvnitř, kde vaří, je horko, aby se ochladil, je unavený, zdřímne si a má vidění. V tomto vidění k Petrovi přichází hlas a říká Petře, vstaň a jes. A on se podívá nahoru a tam je plachta, která byla spuštěna z nebe a je plná všelijakých plazích a nečistých zvířat. Petr si říká, možná je to zkouška, pane, vím, co Ježíš učil a vím, co říká Bible. Říká, že tyto věci jsou nečisté. Petr říká, ne, pane, nikdy jsem nejedl nic poskvrněného nebo nečistého. Petr následuje Ježíše 3,5 roku, toto se odehrává 3,5 roku po Ježíšově smrti a on stále ještě nikdy nejedl nic poskvrněného ani nečistého. 3x se mu toto vidění zjeví a pokaždé slyší hlas, vstaň, bij a jes. Petr říká, ne pane, nikdy jsem nejedl nic poskvrněného a nečistého. Snad nechceš, abych šel proti tvému slovu. Pak vidění zmizí. Zatímco Petr přemýšlí, co to znamená, dole někdo klepe na dveře. Z domu jednoho pohana byli vysláni poslové. Prosím, přijď, promluvil k nám anděl. Někdo jménem Petr, který tu bydlí, má přijít a kázat nám. Petr si pomyslel, nemám kázat pohanům, jsou nečistí. Bůh říká, o, nenazývají pohany nečistými. To je to, co toto vidění znamená. Pokud pochybujete, podívejte se, jak to Petr vysvětluje. Podívejte se do svých Biblí do Skutku 10.28. Uslyšíte pastory, kteří budou citovat, že Bůh skrze Petrovo vidění prohlásil všechny potraviny za čisté.
Petr si z toho seznamu zvířat nikdy nic nevezme. Petr říká, co to vidění znamená, poslouchejte, Petr jim řekl, mluví ke Korneliovi, domu plnému pohanu, je to římský setník, víte, jak je to pro židovského člověka nezákonné držet společnost nebo jít do společnosti jiného národa, to znamená pohana, ale Bůh mi ukázal, že nemám nikoho nazývat nečistým. Neříká se tam, že nemám nazývat žádnou svini nečistou. Prase je stále nečisté. Říká se tam, abyste žádného člověka nenazývali nečistým. Petr konečně pochopil, že evangelium má jít k pohanům, nejen k židům. O tom jsme mluvili v jedné z předchozí prezentací. Vzpomínáte? Stále platí Boží plán, že nemáme jíst nečisté jídlo. Otázka číslo 9. Opravdu Bůh říká, že jíst nečisté maso je vážný přestupek? Víte, přiznejme si, jaký rozdíl je v tom, co jíme. No, je to jak fyziologická, tak duchovní záležitost. Daniel se odmítl poskvrnit babylonským jídlem a Bůh mu požehnal. Řekl, budu si stát pevně za svým, moje tělo je chrámem Ducha Svatého. Bůh mu požehnal. Ale také vy jste požehnáni fyzicky. Takže je to obojí. Poslechně se, co říká Bible v Izeáši 66, 15 až 17. Hospodin přijde s ohněm, aby odevzdal svůj hněv zuřivostí. Ti, kdo jedí vepřové maso a ohavnost v myši, budou pohlceni společně. Takže pokud se chystáte jíst vepřové maso, můžete jít rovnou chytat myši. Protože Bůh je dal do jednoho pytle. Ale co říká Bůh? Mluví o příchodu pána. Říká, svým mečem, svým ohněm budu soudit veškeré tělo, kteří se posvěcují a ospravedlňují, schovávají se za stromem, jedí vepřové maso a ohavnost a myš zaniknou. Dělat ty věci, které dělali pohané a které byly nečisté a zakázané. Bůh říká, tvé tělo je chrámem Ducha Svatého. A kdo ten chrám poskvrní, toho Bůh zničí. Nejste sami svoji, byli jste vykoupeni za cenu. Bůh chce, abychom si své tělo udržovali a byli zdraví. Pokusím se to ilustrovat. Řeknete, Dagu, můžu si půjčit tvůj pick-up? Rodina je na dovolené, moje auto je rozbité, potřebujeme pick-up. Můžu si půjčit tvé auto? Říkám, dobře. Půjčím vám svůj pick-up. Vezmete si moje auto do Mexika na dovolenou a za 3 týdny se vrátíte a já vás uslyším přijíždět. Slyším, jak se ulicí blíží strašný jekot. Vyjdu na dvůr, podívám se a tady se k nám blíží auto. Všechny pneumatiky jsou píchlé a jede to po rávcích a spod kapoty se kouří a spod rádia vytéká voda. Jedny dveře visí, přední světla vyskočily jako chybějící oční bulva a čelní sklo je prasklé a ty zastavíš a ta věc syčí a kašle a zastaví. A ty vyskočíš a řekneš, děkuju Dagu, opravdu si vážím toho, že jsi mi počil své auto. Zmínil jsem se, že jdeme na Baha 1000? A skvěle jsme se bavili, můžu si ho příští rok půjčit znovu? Půjčím ti ještě někdy svoje auto? Dobře. Stvořil jsi tělo? Jsi Boží stvořený, stvořený k jeho obrazu. Patříš Ježíši, protože tě stvořil. A patříš mu podruhé, protože tě vykoupil. Musíte Bohu skládat účty z toho, co děláte se svým tělem. Jste svatí. On tě nazývá, abys se svým tělem zacházel svatě. Kolik z vás chce mít nové, až Ježíš přijde? Víte, kdykoliv jdu prodat auto, obvykle si koupím auto, které najede 100 000 km a prodám ho. Daří se mi velmi dobře, prodám ho hned, protože se o auto dobře starám. Ten, kdo si koupí moje ojeté auto, je spokojený. Jednak mám svědomí a nemůžu jim něco prodat, pokud není něco v nepořádku. Takže to musím opravit. A když to udělám s autem, co s mým tělem? Chci se o své tělo starat, amen? Je to dar od Boha a on nám říká, že má návod k použití, co máme dělat. Mluví Bůh proti užívání alkoholických nápojů? Promluvme si o některých konkrétních věcech. Říkám to, protože někteří lidé říkají, no Ježíš přece proměnil vodu ve víno. Co o tom říká Bible? Víno je výsměch, silný nápoj je rváč. A kdo se tím nechá svést, není moudrý. To je přísloví 20. Tady je Izajáš 5.11. Běda těm, kdo vstávají časně ráno, aby se vydali za opojným nápojem, kteří pokračují až do noci, dokud je víno nerozpálí. Zde popisuje alkoholika. Hned ráno si do kávy přimíchá trochu whisky. Nemohou přestat. Bůh vám nad tím může dát vítězství. A znovu tady. Nepatři mezi pijany vína. Přísloví 23.20.
Teď. Velmi rychle, přátelé. Mějte se mnou strpení. Dám vám svou 50% tirádu. Tady je moje 50% řečnění. Více než 50% lidí, kteří zítra půjdou na pohotovost, tam bude kvůli zraněním, nehodám, souvisejícím s bojem s alkoholem. Více než 50% případů týrání v rodinách, volání na policii, se týká alkoholu. Více než 50% lidí, kteří jsou ve vězení, je tam kvůli trestným činům spáchaným pod vlivem alkoholu. Více než 50% lidí, kteří mají vrozené vady, no nevím, jestli je to více než 50%, ale vrozené vady k nim patří. To sice nepatří do mých řečí o 50%, ale když se podíváte na všechnu tu bídu v naší společnosti, tak velká část z ní souvisí s alkoholem. Do jaké míry to může křesťan podporovat? Někteří řeknou, no já piju jen s mírou, jen trochu. No, jeden ze 7 lidí, kteří pijí, se stane problémovým pijanem. Chcete jim být svědkem? Měli byste doma psa, který by pokousal jednoho ze 7 lidí, kteří k vám přišli? Pokud miluješ svého bratra, proč chceš dělat něco, co způsobí, že někdo jiný klopítne a propadne alkoholismu? Někdo řekne, ale neproměnil Ježíš vodu ve víno? To je otázka číslo 11. Myslí si, aha, Ježíš proměnil vodu ve víno. Co je na tom špatného? Ježíš pil víno. V Biblii je jen jedno slovo pro hroznovou šťávu. To slovo je víno. O víně se někdy mluví jako o neskvašeném bez alkoholu. Je to jen hroznová šťáva, ale používá se slovo víno. Někdy se mluví o skvašené odrůdě. Dá se říct, že je to skvašené. Podívejte se do Bible. Noé pil víno, opil se, potácel se nahý a byl z toho rodinný skandál. Lotovi dcery nutili svého otce pít víno. Spali se svým otcem, dopouštěli se incestu, rodili národy, které trápí Izrael dodnes. Začalo to alkoholem. David se snažil opít Uriáše, aby šel proti svému svědomí. To je skvašené víno. Je to celkem jasné. Král Ben-Hidad prohrál bitvu, protože on i jeho velitelé byli opilí. Bible o kvašených druzích neříká nic dobrého. Ježíš nazval své evangelium novým vínem. Bible říká, jako je nové víno v hroznu, a já říkám, že je v něm požehnání. Nové víno je skvašené? Nové víno se nedává do starých měchů. Slovo víno se tedy používá pro obojí. Ježíš neudělal hromadu chlastu na svatbu, protože oslava začínala váznout. Dal jim to nejlepší víno. Neznamenalo to, že by šlo o tvrdé víno. Znamenalo to čerstvé, ptali se, kde si to vzal. Je to jako hroznová šťáva ze sklizně. Je to symbol Kristovy krve. Je to neskvašené. Ježíš při poslední večeři řekl, pijte z něho. Nazval to vínem, ale je to neskvašené, protože řekl, pijte z něho, nebudu ho pít, dokud ho s vámi nebudu pít opět nové v Otcově království. Jaké víno? Nové víno, neskvašené. Znám jednoho muže, bojoval s alkoholem, dosáhl vítězství, přestal pít, odešel do domu křesťanského staršího presbyteriánského sboru a tam v tom domě mu nalili víno. A ten muž se nápadně rozrušil a byl velmi neklidný. Oni se ho zeptali, je vše v pořádku? A řekl, no, řekl, na tohle jsem prostě nebyl připravený. Řekl, jsem vyléčený alkoholik a už 6 měsíců jsem nepil. Když jdu ven, tak se připravuju, ale tady jsem to nečekal. A to jsou křesťané. Mysleli si, no, je to jenom trochu vína. Málem toho chlapa poslali zpátky na ulici. Znám dalšího muže, který bojoval s alkoholem, chodil do kostela, kde do přijímání dávali víno, opravdové víno. Místo nekvašeného říkal, vzal jsem si to a říkal, stačí. Začal jsem zase pít. Proč bys to chtěl dělat? Křesťané by to vůbec neměli podporovat. Ježíš řekl u Lukáše 12, 45 a 46, kdyby ten služebník začal jíst a pít a opíjet se, přijde pán onoho služebníka v den, kdy to nečeká, oddělí ho a určí mu díl s nevěřícími, s pokrytci. Víno evangelia je neskvašené. Amen? Neměli bychom pít. Za 12. Co Bůh udělá s těmi, kdo znesvěcují svá těla v rozporu s jeho slovem? Být zdravý není jen výsada, je to zodpovědnost. Pavel říká 1. Korinským 6.13, omlouvám se 1. Korinským 3.16.17, což pak nevíte, že jste chrám Boží a duch Boží ve vás přebývá? Jestliže někdo poskvrní Boží chrám,
Bůh ho zničí. Co řekl Daniel v první kapitole knihy Daniel? V srdci si přece vzali, že se nebudou poskroňovat nečistým a nesvatým babylonským jídlem a vínem. A Bůh jim pro jejich předsevzetí požehnal a požehná i vám. Kdo poskvrní chrám, toho Bůh zničí. Všichni jsme to udělali. Chvála Bohu, on nám odpouští. Říká, že pokud budeme nadále vědomně znesvěcovat chrám. Jedna z věcí ve 14. kapitole Zjevení, bojte se Boha, vzdejte mu slávu, přišla hodina jeho soudu, učili jsme se o očištění svatyně, Ježíš je náš velekněz, očišťuje v nebi. Také jsme se učili, že Bůh zde dole v roce 1844 zahájil hnutí, aby zde očistil svůj lid, očistil svůj chrám. Součástí tohoto poselství bylo očistit chrámy našich těl. V roce 1844 zde byl námořní kapitán jménem Joseph Bates, kterého při četbě Bible zaujalo to, že naše těla jsou chrámem ducha. Na svých lodích přestal pít, především začal vydělávat peníze, protože jeho námořníci se už neprali a neopíjeli. Vzdali se kávy, vůbec jakýchkoliv povzbuzujících látek a on je přiměl jíst zdravou stravu a stal se velmi úspěšným. V mladém věku odešel do důchodu a věnoval se kázání. Začal mluvit o poselství o zdraví, kterému Bůh chce, abychom se všichni těšili. Existuje spousta destruktivních návyků, nemám čas všechno rozebírat, přátelé. Jen vězte, že pokud je něco návykové, pravděpodobně to pro vás není dobré. Někteří lidé jsou podle mě závislí na čokoládě. Tedy ti, kteří se právě zasmáli a přiznali se. Viděli jste někdy takového člověka? Říkáte si, co se děje? Celý den jsem neměl banán. To se nestává. Na dobrých věcech se nikdy nestaneš závislým. Ale už jste viděli člověka, který se třese, protože neměl kofein? A pak vidíte, jak se třese, když ho má. Že? Spousta lidí je v naší kultuře závislá na celé řadě věcí. Teď vám neříkám, abyste si změnili léky, promluvte si o tom se svým lékařem, ale vaše tělo je chrámem Ducha Svatého a on chce, abychom o sebe pečovali. Měli bychom se stravovat co nejpřirozeněji, mít dostatek pohybu a slunečního svitu. Za 13. omlouvám se, že jdu rychle. Jaké další biblické zásady jsou praktické i dnes? Nemusím to číst rychle. Říká se tam, nečistý bude po všechny dny, kdy na něm bude rána. Je nečistý, bude bydlet o samotě, jeho místo k bydlení bude venku za táborem. Když mluvíme o lidech, kteří jsou malomocní, Bible učí, že jsou nakažliví. Všichni o tom víme, že věci mohou být nakažlivé. To se táhne až do Mojžíšovy doby. Chápali, že cokoliv poskvrněného je třeba umýt a oddělit. Tady je stručný seznam. To vše najdete v Bibli o zdraví. Karanténní postupy zabraňují nemocem. Lidský odpad by se měl pohřbívat. Něco tak jednoduchého nepraktikovali armády ani před 100 lety. Mytí těla a oděvu kontroluje choroboplodné zárodky. Mravný život zabraňuje sexuálním nemocem. To se píše v Bibli. Zvířecí tuk a krev by se neměly jíst. Chcete tak přenést rakovinu a krev? Nenávist a hořkost škodí zdraví. Někteří lidé jsou nemocní ne kvůli tomu, co jedí, ale kvůli tomu, co jí je. Přejídání je škodlivé. Můžete sníst příliš mnoho čehokoliv. Naše tělo potřebuje správný odpočinek, říká Bible. Pravidelně pracovat, nejen odpočinek v sobotu. 6 dní bys měl pracovat, potřebujeme cvičení. Mít pozitivní přístup a dobrý smysl pro humor je dobrý lék. A návyky rodičů budou mít na děti vliv. Je spousta lidí, kteří si řekli, nemůžu za svůj životní styl a bojují třeba s obezitou. Říkají, mám to po genech svých rodičů. Pravděpodobně to mají ze stravovacích návyků, které měli jejich rodiče. Tak to většinou bývá. Bible mluví o tom, že je důležité být čistý. Mluví o důležitosti odpočinku a pokoje. Svět se ničí stresem. Mluví o důležitosti čerstvého vzduchu a slunečního svitu a pohybu. A tyto zásady v Božím slově nám pomohou mít hojný život a čistou mysl, abychom byli připraveni postavit se za Boha v těchto posledních dnech, kdy budeme zkoušeni. A pokud nebudeme mít vítězství nad svými chutěmi a vášněmi, kdy nemůžete kupovat ani prodávat, nebude trvat dlouho a prodáte své prvorozenství za fazole jako Ezau. Bůh chce, abychom zvítězili. Proč je náš životní styl pro Boha tak důležitý? Vaše tělo je chrámem Ducha Svatého. Oslavujte Boha ve svém duchu a ve svém těle, které patří Bohu. Bůh chce, abychom tyto věci prožívali ve svém životě už teď. Chce v nás žít.
Když v evangeliu přijmete Ježíše a věčný život, stáváme se Božím chrámem a on slibuje, že v nás bude přebývat. Chtěli byste tuto zkušenost zažít, přátelé? Jak můžeme tyto změny uskutečnit? Přineste mu své tělo jako živou oběť. Říká, že nám dá nové srdce a vloží do nás nového ducha a vy můžete mít vítězství. Na závěr bych se rád za každého z vás pomodlil. Někdy si říkáme, ach já nevím, jak ty změny zvládnu. U lidí je to nemožné, ale kolik je to možné s Bohem? U Boha je možné všechno. A já se modlím, abyste mu to byli ochotni dovolit. Je to vaše touha, vy, kteří se díváte doma? Ano, můžete. Můžete udělat změny. On chce, abyste byli svatí, zdraví a šťastní a byli jeho svědky. Dovolte mi se pomodlit. Milující pane, děkujeme ti za rady a zaslíbení ve tvém životě, že nám můžeš dát vítězství a pomoci nám být uzdraveni, zdraví a svatí. Dej nám tuto zkušenost, jasnou mysl a čisté srdce, pane. Modlíme se ve jménu Ježíše. Amen. Preklad a dubbing lctv.cz, strih a úprava kresťanskefilmy.webnode.sk.